OK, takže nazdar všichni, já vás vítám u dalšího Let's Play z Doty a jsem tady s Freedomem. Plus. Já to nebudu dál okecávat a jdeme na to. Nevím, proč mám na té první obrazovce drůvku, vole, když jsem ji nehrál, ale nevadí. Ne, to je, protože vole, já to mám taky. Ty krávo, ale proč? Já to mám taky, to je jaký uchylný, ty vole, to nám jí si... Ono nám jí to normálně cpe, vole. Přesně tak, já jsem se snažil říct, ale na dva pokusy to nevyšlo, ty vole. To si jak zamotal lidský držku. Co, s kým jsme v týmu tady? Tak já banuju trolíka asi. Ty banuješ trolíka, rozumím. Vždycky. Takže já jdu asi Bristla. Jsme za Radianty. To je výhra. To jo. Jo, takže. Proti nám hraje Lord Dark Vlad, potom nějaký Stabbiň. Stabbiň. Potom Mama Bex. To je nějaký Asterix a Obelix, ty vole. Jo jo. Nějaký takovej vanabí, vole. Třeba tohle bych si zahrál, ale jako fakt hodně. A mám zjít tohle? Tak když jdem spolu na lineu, je to docela blbý. To jo, právě. Ale tak kdybychom jakoby... Takže buď ty, nebo já. Dělej, jeden z nás musí vzít tanka. Tak já vemu... Tak já vemu Axéčko. Jo. A ty si vem, co chceš. Tyve, ta Enchantressa zase je. Tak jsem ale teď rád, že jsem vzal tanka, vole, že aspoň něco vydržím s tím gearem, vole, by mi nastolila vždycky takovou já, petelici, ty vole, já. Že zlatě tohle. Vypadá to celkem jako vyrovnaný. To jo, tohle bude napínavý. Takže se těšte, protože teď, nebo ne teď, ale za 10 sekund začínáme. A to, jak to dopadne, to se dozvíme až za chvíli. To si ty na ní, je, ty na ní nemáš tu arkánu. To mám já vlastně, jo, nevadí. To je tenhle Steeler, by si dostali držku, ty vole. To je úplnej, vole, ocas, jako. Chudák. Ní má bez tak vyhozenou z pantů, ty vole. Tchýně si vyhodila hubu z pantu. Tak ať nepospíchá. Když budeš mít tenhle měsíc cestu kolem, tak se zastav. Ne, to vůbec nespěchá. Takhle, každopádně je kravina, aby jsme jako... No, je kravina, aby my dva jsme byli spolu na lajně, jo. To jo, jenom, že my vždycky, jestli... když jdeme od sebe z lajny, tak prohráváme. Takže jako lidi, my si uvědomujeme, že Axe by měl být na topu, ale pravděpodobně půjde teďka se mnou. Jo, protože když bych šel na top, tak prohrajem. Čím jakmile jsme rozdělen, tak chytneme takový kluky do týmu. Musíte si taky uvědomit, že my jsme na malém ranku a tady je to samej dement, včetně nás, tak nějak. A my se na ně prostě spolehnout nemůžeme. Tinker nám už dostává to týku tady. Takže musíme spolíhat vlastně na domluvu mezi námi. Ale tři, čtyrku, čtvrtou nedáme asi. Hele, ty vole, ale Tinker málem mrtvej, ty vole. No, není, asi přežije. Já se tam naportím. Ty vole, oni ho málem za... Oni ještě... Do prdele, stopuj. Topu. Ty krávo, ty krávo. No, tak si, vole, tak, já jsem to přejel, ty vole. Já jsem byl tak rychle, já jsem teď byl rychlejší než to. Ty vole, já. Už teď, vole, se by se měli líp než zítra, to je to o toho. Ne, to mi nesmíš brát teď. Já potřebuji Battlefuru. Ty krávo, co jsem dostal? Holky vůbec, ale. Jinaj. Ty vole, nechoďte do mě, ale. Jo, bacha, hlavně bacha, ale jako přesně dělej tohle, co děláš. Mrcha jedna, ty vole. Já jdu po ní. Mrchy jedni. Ty vole, Jagger no mé řek au, jako reálně. Au. Au. Nezavilu spíš? Ne. Své řepí. Šakali. Zavile. Ale tyve, teď se mi ale daří stop, kámo. Pojď, ona má málo. Jdu, běžím. Tak nic. Jestli teď jako povedz stop, akorát vole, tady byli furt naši, takže jsem... Ten stop není jakoby vidět. Ty krávo, že ještě mě hitlo. Já ji zastavím, ať po tobě nejde. Tohle bylo být. Macha Enchantressa. Ale dí, běží, pojď běží. Pojď. Nic. Mrcha. Ale mají obě dvě málo, kdyby se mi povedlo já dobře zařvat. A ty vzdal kvéčko, ty vole, tak jsou hotový jako. No, já se k ním nedostanu. Já zkusím, počkej, ale já zkusím kvéčko na tu Enchantressu, bacha na to. Jo, už mám málo. Máš tango? Ne, počkej, já ti dám počkej, na. Počkej, na. Tady ho máš. Pojď sem. No. Jo, už dobrý. No. Tak tohle se nedaří, děcka. Tady jsou normálně dospělí lidi. Myslíš? Jo, nemůžu říkat děcka. To je pravda, že děcka asi dostupně hrajou. Tyhle, tohle je
tohle byly 2,5 minuty utrpení teda. Ještě ti můžu dát jedno. Tak mi odej. A. Tak se teďka se stává support. Ne, dobrý, zatím jako úplně asi to není konečná. Ne, já se do chvilku skočím pro ring a budu dobrý. Je šance úplně v pořádku vyhrát lineu. To nepůjde ta enchantressa po kurýrovi, nepůjde, dobrý. Ne, ale jde po mně ta svině. A pošlu nějaký heal, došli mi komplet. No pičo, tak... Krá, krávo, bacha, bacha, bacha. Okay. Jdu, běžím za ní radši. Tam je normálně na solí. Bacha, drž se spíš u ní. Běžím za ní furt. Teď asi tě sejme. Tak to... Svině, on je tady natures, jdu pryč radši. Nebo na mě ještě něco tak zkusí. Tak to je píča OP, kámo. Je, to je jako svině velká, no. Ale zase bude házet, ty vole. Bambi, vole. Já tomu měl rád, jsem byl malej a od té doby, ty vole, co znám do tu, tak ho rád nemám úplně. Hele. Lází ti si? No, to mi úplně nejde. Já tam zkusím doběhnout, protože jinak jsem v prdeli. Ty krávo, čum kolik, já už mám zase půlku HP. To je prostě těžký začátek, no, jako. To jo, hodně. To není, já to vyhraju, ale... Zažil jsem už lepší. To už bylo dost lepší, no. Dobrý, teď jsem se zatočil, mě normálně občas to točení skurví ten lázit, ty vole. Jo, to se stává. Úplně, jako mám vždycky šanci ho dát, z ničeho nic se zatočím, opět se to zesede všechno. Ty krávo, já mám pro tebe, já mám pro tebe jedno to tango furt. Je, ta si lázit jak svině. Radši si ho vem. Bacha. To jsem se jivnul. Chce ho bejt? Tak jo, full HP, kole. No ty vole. Zapte jí. Ne, mý nedoženem ty vole. Ne, já jsem mrtvej. Ne, já jsem fakt mrtvej, jestli nezařveš, tak jsem mrtvej. Ne, nemám ještě, teď. Tak vole, a stejně jsem bez tak dead. Nejsem. Ne, dobrý, tohle nemůžeme brát úplně jako, že jsme to prohráli. Ne. Nějaký hrátka jsme jim sebrali. Možná skoro ultinku, i když u mě ta ultinka, no i když tebe teď bych možná jim něco zandal, ona bere kolik, 250? 250, no, zabiješ. Dobrý, tak to bych možná už měl třeba na tu enchantressu, tam měla málo. Jo, to určitě. Už by asi něco zvládlo. Vždycky na ně klikni a když uvidíš prostě kolik má. No. Přesně tak. Jdem na tuhle tu? Ne, nebo na Bambiho, hele. Tak jo. Já bych backnul možná hodně. Bych se do ní pésra. Dobrý, Bambi ten je dole. Tak nech mi farmu, prosím. Jo, prostá roštípáno. Dobrý, ten Skybrat jede. Jo, vypadá to, že má celkem to. Ty vole, to je hrozný. Tyhle tři demiče hodně. Ještě mi chybí litr do blinku, ty vole. Já nevím, jestli bych si prvně neměl koupit Blade, no i když asi ten blink je lepší. No, jako blink. Asi jo, když teď úplně nefídíme, tak by to bylo... Vanguard, no hlavně. No jako. Taky, no, Blade Mail. Asi bych ho koupil dřív než Blade Mail, protože no, ti dávají čum. To asi jo. To by mohlo být zajímavý. Ona ještě má ultinu, za 13 sekund má ultinu. Tak já kdybych okay. Se k ním přiblížil. Ty krávo, krávo málo. Jo. Dej mi polívku jednu. Prosím, dej mi polívku, dej mi polívku. Hele. Tak jdem, no. Zkus chytit obě, no. Kusím se, jenom tak jednu ne. Chytnu, jdu na tu Bambiho. Pěkně. A čupka. Dále, já nemám manu, abych jí zabil. Jo, no. Tak nic. Nevadí. Ale je tady. Ty bys tam zařval, jo? Aspoň, no, jde musíš. Tak ti děkuju. No a zač. Když můžu, není problém. Ty vole, pěkně, hele. Ty vole, pěkně. Pěkně, já už jsem na ní měl taky nakliklou ultinu. Já kdyby... jsem to dal pro jistotu, no, prostě nechtěl jsem. Jo, já jsem taky nakliknul to, kdyby to selhalo. Ty vole, ona jde furt do mě ta věž, já jsem si toho nevšiml. Ale tady, jo, to je ulti, to je ta. Ty vole, pěkně on. No, už mi chybí 500. Do Blade Mailu. Teda do Blinku. To pušnem.
Tyhle, je to možný, ona přišla tý další vlna, to nám vyšlo jako hezky. Tyhle, já jsem hrál nedávno s Axéčkem, vole, a ten borec si myslel, že když zařve, že mu to přidá nějaký bonusový staty. A no tak ono řval, ti ho přidá jako armor, no. No ale vždycky řval jako, když tam nikdo nebyl, že vždycky zařval jako prostě před fightem, víš jak. Ty vole, to se mi povedlo. Nikdy dobrý, do toho tak já budu mít za chvilku Battlefieldu, dopadlo to dobře. Nějaký, měl do toho blinku zbývá 400, takže ty vole, pěkně to tam rozdendává, ne? Jo, ten jede jako no. No tak on, ten Sky je prostě OP, no. Mělo fakt stačí mít tu ultinu a když má něco pak na stun, nebo to, tak je to paráda, no. Ona jako nemusíš nějak být. Třeba ten Mirani šíp, vole, ten když ona trefí a on na ní dá ultinu, tak jako v tomhletom ve 13. minutě tomu jen tak nikdo neodolá, no. On to jako není nějak těžký hrdina, jo, prostě. A pak ti víceméně stačí rotovat to a když máš do toho Aghanim, tak je to. Ne, ty ve na midu, nechávej pušovat do věže skoro. To nemůže takhle dělat ten kluk. Ale už mám blink. Tak teď koupíme ten Vanguard. My nemáme, my nějak jenom jako killíme. A už mám vlastně u tebe vole. No vidíš, tak je dead. Není. Ale zařvi tu. Jo. Ty ve, už jsem na ní měl nakliknout ultinu, vole. Žádný jako jí. Ach jo. Nic, já jdu farmit. Můžem, no. Ho. Nemůžem, vole, já jdu farmit, jsem ti řekl. No takhle, tak to. Ty ve, tohleto, my fakt buď máme hru, kterou nemůžeme vyhrát, jo, anebo která je extrémně easy, jako. My si prostě tu hru neužijeme, ty vole, aby to bylo prostě 50-50, jo. Ono jako tohleto zatím nemusíme taky ještě jako vyhrát, ale zatím teda... Tomu máme to dobře našlápnuto, no. Já jdu domů, si dojít v klidu. Dohýlovat. Enchantressa se odpojila. Ragequit, to se cítí. No ale portím se na mid, tam má někdo od nás problémy, Miranda. Ty ale Lifestealer 11. To jako není úplně marný level. Není no. On a ty ve trefila ho, teď zase ta Miranda to umí, kámo. Máme ho, pěkně. Já teda jsem přišel, až když ho zabila, ale... Tinker je tady, kouší něco s raketama. A nějaký raketový inženýr trošku. Ale nahoře je taky dole. Ještě mid. Bude to dobrý. Oni jako ten Nature skámo by byl nepříjemný. Tinker, Nature, vole, Lifestealer, všichni když se tam feednou, tak jsou to dobrý osiny v zadku, ty vole. To jo, ale zatím to vypadá, že se nefeednou. A zatím to vypadá celá v pohodě, Enchantressa ta je fridge. Počkej, jsem tu nebo já, jdem do ní. Počnem i tu na midu. Ale. Tu jdeme radši pryč, tyjo. Trošku back. Jsou tady odborníci. Máme si brnění. Takhle. Ale, věže dole, pěkně. Ty vole, já jsem použil ultinu asi brzo, ale to muselo být fakt na... Na tu, na milisetinku, ty vole. To už se mi zdálo, že má hrozně málo APček. A je double damage je tu. Ale je tady Skyvra, aby klidně udělal jako, že bych jako hnipal do té věže. A teď se zaměřila ta věž mě. Jako zatím dobrý, jako. Nahoře sice teď asi umře pro Petka. Takže vidím, že tam je nějaká... Ale to bych si klidně vzal. Ty jako jedou ty puše, kámo. My jsme to ještě neprohráli, jako. A tak my máme na tom napužlí, vem si, že tady už mají to. Pomoc! Počkej, jdeme, jdeme. Bude sem někdo. Jdeme až za chvíli. Já jsem neměl port, takže já běžím přes celý mid, ale jsem tu. Nice, to je ona. Ty vole, on se zrovna healí. No nic, já umřu, ale nevadí. Jeďte, dobrý. Já jsem od toho, abych to takhle potankoval. Jo, seš. Tohle je jako kompletní rychla, rychta, ty vole. To jo. To je jako... Bot, do prdele, nemáš port? Ne. Já zrovna u sebe taky nemám. To je blbý, ale. To jo, tak jde mít, udělat na oplátku. Ba. To the enemy.
Zrovna jsem chtěl říct, a kde jsou jako všichni, my jim bušujeme mít a oni nic, ne? Hm? Jo. Je to docela v prdeli. Jo? Dole operuje teda ten jeden, ale... A ještě umřel, Nature, ne? No nějaký itemy má. Ale tyhle pěkně mi rána ho rozděla. Tyhle, ono ho tam dá úplně v pohodě, kámo. Tak to je legenda. Ty vole, to je legenda, kámo, ta Miranda. Takhle kdyby jsi hrál, tak bychom klidně mohli hrát Dragonite s Mirandou, ale... Jo, ale Miranda není úplně mušátek, vole, kaká. Ale tak tohle borce asi jo, ten si dává každý ráno k snídani, ty vole. Jsme to, tady bychom mohli někoho vyštípnout nahoře, ale tady taky. Tak nic, jo, pičo, je naštvaná. Ty grávo. Pičo. Neskutečnej se smážek. Ty do mě jde věž, docela nepříjemný. Koupím radši, nerad bych umřel teď. A my možná pušneme věž, ty byl ve 25. minutě, ty krávo. Já pušu tady bodko a dávky to dám jako sám úplně v klidu. Já jsi teď vyhnal Lifestealer trošku, ale my hned po něm jdem. Ty vole, já zdrhám. Drej, drej. My jdeme puš. Oj, nechci úplně, aby do mě šla ta věž. Dobrý, věž je dole, tadle. Ty krávo, teď nám docela naložili ty raketky jeho. Nusn. Jde tu s tebou. Dobrý, tak to je přesně to, co jsem potřeboval. Ty krávo. Nedělej, nedělej. Doložím, doložím. Doložím, doložím, vole. Ale dole pod náma, jde, mi, jde bot. Ty vole. Ty vole. Jsem nečekal. Jsem od klucí, vole. Nemůžete takhle udělat. Takhle se to nedělá. Já jdu pryč, teď vyletí raketky, vole, já jsem hotový. Mám blade mail. Ale ten Tinker jako není nic extra ne, dobrý. Ne, není, není. Kdyby bylo, tak je to víc na hovno. Ale teď ho sundá Sky. Pojď ho. Ečko, no, boom, prázdko. Tak. A vemu si ho já, protože jsem mu zachránil prdel a ten kill si zasloužím. Jo, mě zabili kurýra, ne? On mě ho zabil. Jo, no, zabil. Teď? Ty to, ale dones mi dobrý ten blade mail, tak. Pohoda. Teď to, já dlouhou dobu teď nic kupovat jako nebudu, takže. Teď mi to docela jedno. No a můžu... si kup, udělej si radost. Nevím, no abych si rád udělal radost, teď jsou peníze, vole. Je zpomalení pohybl. Pohybu, týka. Pohybl. Pohybl. Je zpomalení pohybl. Oni vůbec nevychází ale z báze, všim si z toho? Jo. Jenom občas ten Nature se někde objeví tak prostě. Tak kam, že jo, co by dělali venku. Ale ty vole, už jo, ale teď se rozdělí těžce, vole, po nich. A teď když tam skočíš mezi ně? Ty nechci právě teď. No tak ty je pozdě, že jo. Ty vole, ulti na brzo, nevadí, jsem zazmatkoval teď. Vy viděl jsi to, on byl full úplně. Zatím nejde ta útka jako. Ne, on byl úplně full, já jsem zazmatkoval, ty vole. Včera jsem viděl, jak rychle mu mizí hápka, říkám, ty vole, musím ten kill dát, vole. Oh. To je ta Mirana je dobrá. To jo. Třeba bych se vyhýlovat v klidu. Ty vole, já jsem mrtvej, nejsem ještě. Teď mě zabije ta věž, nevadí. Jen to pěkně pušněte a... Já jsem utíkal na druhou stranu, nevadí. Jako tuhle hru jsme vyhráli, ale ne naší zásluhou, tak nějak. Ne, ne, to bylo prostě celkově, prostě hodně dobrý tým se to sešlo, no a až moc easy. Hmm. Zase jsem si to moc neužil teda. Já taky ne. Já mám taky rád takový, v okolo těch 40 minut, když je to napínavý, jsou nejlepší ty hry. Tohle bylo takový no, slabší. Ještě ten top, kdybyste zrušili lehce. Chceš? Tak já tam jdu. Jdi tam. Tohleto video, kdybych měl jako sestříhat, kde jsem jako já a mám tam nějakou důležitou roli, tak to video má tak 2 minuty, ani no. Já jsem tady neudělal opravdu vůbec nic, jako. Tak to prostě to dávaj, jako my nestíháme nic dávat, jo? To, no. Mě to opravdu tady se smažují až, až moc jako já až jako. Od teď jsem nějaký, vole, mám nějaký damage nebo tak. Dobrý, to jsem zařval aspoň, že mám assist. Jo, dobrý zařvání. Já jsem rád za ty asisty, aspoň jenom ty vole. Yeah. Okay, okay.
zkoušel, chtěl. Ve mně. Ty vole, už jsem zase měl nakliklou ultinu, ale zase nic. Ukažte mi, hele, hop. Pěkně. Pěkně. Teď asi jsi hotovej. Nevadí, GG. Krásný. Ty vole, zase nic. Ty král, zase jsem viděl, jak je rychle mizí ty APčka, jak jsem použil ultinu a zase to nevyšlo, vole, velkou. 21.018. Ty vole, to jo, to je masakr. GG, no. Ty vole, já ty staty, 2.2.16. Prostě vole. No, já 5.3.7. Ale lázitů mám 365, takže to celé jako jsem měl dobře. To je na každý den v roce jeden. No. Ty vole, fakt, že jo. To je hezký. Miranda, to vypadá divně, vej, ten vlk její. Jo, vlk? Yeah. No vypadá, je to hnus. Taky jako z písku, kdyby byl, ty vole. To je fakt hnus, ale dobrý to není vlk, jo? To je jedno. A na žádným vlkovi nikdy nejezdila. Tak nějaká taková jedná chodící věc. No, nějaký lev nebo tygr je no. To, ale dobrý. Přesně tak. No jako tak tady jsme nebyli hlavní ikony, ale vyhráli vůbec, jsme to. Vůbec, ty vole. Tady jsme vůbec nemuseli my dva být, jako. Grál. To jenom bylo, že jsme se tak jako přiživili prostě, vole, u nich. No, těžce. Ty vole. A já jsem dostal ještě ocenit od koho. Jo, já jsem ho nedal, čověče, a doufám, že to ještě já mu dám, to je Miranda. Já jí to dám taky. A jo, já vám teda děkuju, že dnešní video jste dokoukali až sem, doufám, že se vám líbilo a mějte se zatím, čau. Čau, ves. Tady jsme byli úplně govnu, ty vole, úplně.